Tak já vás opět zdravím, tady je Aleš Kalina, jak se dneska máte při pátku. Je tak, že se horka venku, že jo, to prostě aspoň tady u nás v Praze, nevím, ze jakých míst to všichni posloucháte, ale určitě se někdy videa dostávají i na druhý konec planety, takže já vás všechny srdečně zdravím a jsem rád, že máte chuť poslouchat tato videa. A já se ze všech sil snažím přinášet dobré myšlenky. Vůbec ne, protože bych někoho chtěl nějakým způsobem poučovat, to chraň mě ruka páně, ale dávat motivaci, inspiraci, pomáhat. A taky mě to teda neskutečně baví. Se mě lidi občas vyptávají, lidi zlatý, tak kde ty furt bereš inspiraci pro nové myšlenky. A jsem si dneska udělal ještě jedno kafe na vás. Nové a nové myšlenky. A to je prostě to, protože mě to neskutečně baví sdílet ty věci, které vám neustále dávám a předkládám. No, takže tak, prostě, no, kuchaře baví vařit, že jo, sportovce baví běhat, no, mě teda baví vařit taky a běhat taky, no, ale nejvíce všeho mě baví s vámi sdílet různé myšlenky a zabývat se mozkem a tím, jak se v životě cítit líp, že jo. No, poněvadž jsem se sám vyhrabal z docela slušných nepříjemností se svojí vlastní hlavou a trápil jsem se málem až k smrti. A tak dneska tady ty různé myšlenky, jak se cítit lépe, šířím dále a pomáhám všem těm, kteří jsou trošku jako v nepříjemných myšlenkách a nevědí kudy kam. No a dnešní video má název Co dělat, když se ztrácí smysl života. A samozřejmě pokud se vám nestrácí, tak už se na něj teď nemusíte koukat a pokud jste zvědaví, tak se na něj určitě koukejte, poněvadž když se ztrácí smysl života, tak je to ta úžasná myšlenka, ve které já jsem byl dost často a to je ve smyslu, hele, nic nemá cenu. A furt jsem slyšel z hlavy, jak mi chodí tady ty myšlenky ve smyslu, nic nemá cenu, všechno je zbytečný, žiješ zbytečně, nemá to smysl. A to jsem prostě měl děti, měl jsem všechno z hlediska toho lidského pohledu, jsem měl úplně všechno. Dobrou práci, dobrý peníze, dobrý oblečení, dobrý bydlení, všechno, všechno. A stejně mi moje hlava, já jsem slýchával tady ty myšlenky, hele, nic nemá cenu. Všechno je zbytečný. No, takže čím vlastně tyhle ty myšlenky jako vznikají? Jak se nám do hlavy tyto myšlenky vůbec dostaly? No víte co, buď to jsme je někde slýchávali, buď to jsme je někde slýchávali, že to doma v našem hnízdě rodiče říkávali, že život je k prdu, že to nemá cenu, že jsou všude zloději, že ten život je k ničemu a že stejně budeme žít na nic a že to nemá smysl. Buď to jsme to slyšeli, a nebo si představte, že náš mozek si tyto myšlenky dokáže taky jako vyrábět sám, jo? A já vám potom za chviličku ukážu, jak se dají tyto myšlenky hlavně najít, identifikovat. My kolikrát ani nevíme, že je v hlavě máme, jenom se cítíme blbě. A jak je identifikovat a jak je hlavně z té hlavy postupně začít dostávat. Je to postupná práce. Není to takovej ten, hele, ono se to jako rychle nějakým způsobem. Je to postupná práce a já vám to za chviličku ukážu. Takže tyto myšlenky se nám buď to do hlavy dostaly doma, že jsme to doma často slyšeli, a nebo si je naše hlava dokáže vyrábět sama na základě toho, že dlouhodobě ignorujeme to, co máme dělat. Že nežijeme ve vášni. Že nežijeme takzvaným vlastním středu. Což vlastně znamená, že žijeme jinak, než na co jsme ve svém nejniternějším středu nastavení. Takže třeba jaký příklad, když někdo je nastaven na to, aby maloval obrazy a přitom orá pole, no tak mu jeho mozek bude hlásit pocit zmaru. Když někdo je nastaven na to, aby třeba dobře vařil a přitom dělá účetnictví a obráceně samozřejmě prostě neexistuje blbej obor, no tak mu to bude hlásit pocity zmaru. Jestliže já jsem ve vztahu, kam nepatřím, čili jsem tam proto, že to tak maminka s tatínkem chtěli, nebo jsem se proto nějak blbě rozhodl kdysi v minulosti, no tak mi můj systém bude hlásit pocity zmaru. Když to budu dlouhodobě ignorovat, tak mi to bude hlásit pocity zmaru. Stejně tak, pokud jsem v práci,
no, která, na kterou nemám talent, tak mi to bude hlásit, že jsem zbytečně. Tak zkusíme nějaký příklady. Vemte si to, že já měl vlastně ve vztahu úžasnou holku, prostě úžasnou holku, a stejně mi to hlásilo, že jsem blbě. Že prostě to nemá cenu, že jsem měl obrovský pocity zmaru. Seděl jsem na křesle finančního ředitele v Microsoftu, prostě, a hlásilo mi to, že jsem blbě, a měl jsem z toho pocity zmaru. Ty, dokážete si to představit? Nikdo to prostě tenkrát nechápal, nikdo tomu nerozuměl, nikdo tomu prostě vůbec nerozuměl. Že já mám všechno. A přitom jsem kdesi v hloubi své duše cítil, že jsem špatně. Čili z toho vyvěrá, že musíme se naučit poslouchat tyto myšlenky. Oni nejsou na to, aby nás přivedli do blázince a aby prostě jsme se fakt cítili blbě, ale jsou to vlastně jenom navigátoři, aby jsme si je poslechli a pracovali jsme postupně s nima. Tak, teď si zkusíme změřit míru bolesti, kterou máme. Čili zkuste si teď říct, jaké ty pocity zmaru jsou. Když se cítíte blbě, 0-10, 0 je to, že už jdete skočit z okna, že fakt nemá nic smysl, a 10 je největší. Jaký ten pocit zmaru cítíte? Jo, čili pokud je to pod 3, tak už je to tak docela nebezpečné číslo, že to už fakticky ztrácíme smysl a pocit života a je potřeba s tím začít rychle něco dělat, aby nás to ve finále nepřeválcovalo. Já si dám trošku kafe. Teď se pojďme podívat, jak identifikovat hlavní zdroj těchto nepříjemných myšlenek. Čili zkuste si teď na chviličku odpovídat na moje otázky na stupnici 0 a 10. Takže první otázka, jak se mi daří? 0 a 10. 0 je nejhorší, čili jsem úplně v pytli, nic se mi nedaří. A 10, ty je super ohňostroje, je to perfektní. Takže vyhodnoťte si to, je dobrý si vzít tušku a papír a pište si ty čísla, že s nima potom budeme pracovat dál a můžete se těchto nepříjemných myšlenek zbavit, prostě zlikvidovat to a začít tady na té zemi žít hezky, dokud tady ještě chviličku jsme. No, takže jak se mi daří? 0, 10. Jo? Další otázka, jak se mám rád? Jak se mám rád? Jak se mám rád? 0, 10. Taká je moje sebeláska. No, napište. Jak jsem milován od ostatních? Jak mě ty ostatní mají rádi? Ne tak, jak oni říkají, ale jak já to prožívám. Jo? Potom další otázka. Jak jsem přijímán okolím? Jak mě okolí přijímá? Cítím se já, že jsem přijímán, nebo že jsem odstrkován, nebo že tam nepatřím? Takže opět 0-10. Dělám si, co chci v životě, nebo jsem otrok, nebo musím poslouchat příkazy ostatních, nebo jsem vohlá větev, že jo, která furt musí někoho poslouchat, čili dělám si, co chci, opravdu 0-10. A mám volnost, jsem svobodným člověkem, jak se cítím jako svobodný člověk. No, a teď nyní máte svá čísla, jakmile tato čísla se pohybují pod 5, tak to znamená, že náš mozek začíná posílat impulzy. Hele, pozor, tohle to, co děláš, prostě nemá smysl. A když to budu dlouhodobě ignorovat, tak skončím v depresích, v pocitu vyhoření, v pocitu zmaru a vesměs si skolabuju. Jo, skolabuju. Tak, hlavní nepříjemné myšlenky a co tedy s nimi? Čili si vemte teďko tady ta svá čísla, ty větičky, které máte, a tam, kde jste pod 5, tak si budeme klást další otázky. Poněvadž pracujeme s mozkem, že jo, pracujeme s nejsilnějším počítačem na světě. To už jste slyšeli ode mě, ne? Že mozek je nejsilnější počítač na světě, přestože je malej. Strejda prostě v mozkovně. No, tak to jste uslyšeli. Ode mě určitě. Čili, teďko si vemte ty otázky, které jsou pod 5. A budeme si klást další otázky a budeme hledat identifikátory, proč nám naše hlava posílá pocity zmaru. Čili třeba, proč se mi nedaří, že tam pod 5. No, takže ta otázka zněla, jak se mi daří. Jo? Je tam 5 a níž. Takže si položte otázku, proč mám pocit, že se mi nedaří. Proč se mi nedaří? No, tak tam třeba bude
odpověď a jednoduchý věty, ne žádný deníčky, tak tam třeba bude: můj projekt se mi nerozběh, na co sáhnu se mi nevede, lidi mě podrážej, nemám dost peněz, jo? Proč se mi nedaří? A pište, jenom ale prosím vás, holý věty, poněvadž to už je zdrojový kód, že jo, který vám z té hlavy jako vylítává. Jo, dobrá káva, člověče, to je základ životního štěstí. Další otázka. Třeba jste si napsali, jak se mám rád, tak jste si dali třeba trojku, že sebeláska je nízko, takže zase budem psát, proč se nemám rád, jo? A teď tam dáme do toho, no, poněvadž třeba se nelíbím sám sobě, nebo mám nadváhu, nebo mám ošklivý oblečení, nebo mám křivý zuby, nebo nemám žádný vlasy, že jo, nebo prostě proč se nemám rád, nebo jsem pokazil vztah a tak dále. A tyhle ty jednoduchý věty, které máte, se stávají základem pro práci s vaším mozkovým počítačem. A já vám dole pod tímto videem dávám odkaz na další video, kde mluvím, jak pracovat s nepříjemnými myšlenkami, a jednoduchý webinář, kde ještě víc celou věc rozvíjím, jak s těmito nepříjemnými myšlenkami potom dále pracovat. Tak, to je to, co potřebujete vědět, když vám mozek hlásí pocity zmaru, že to není náhoda, že to není nic, co by jaksi chodilo náhodně, že by svět byl pitomej, blbej, že já bych byl nebo ty bys byl pitomej, blbej, ale jednoduše jsme opominuli základy své vlastní psychiky, tudíž, že něco v nás přesně ví, kde máme být, co máme dělat, jak se máme chovat, co je pro nás důležité, s kým máme v životě být, jakou máme dělat práci, kolik máme mít peněz, jak máme být zdraví. Takže v nás sídlí takzvaná jakási prostě třetí neviditelná složka, tomu říkám já, která přesně ví, co máme dělat, s kým to máme dělat, kdy to máme dělat, jo, jak to máme dělat a tak dále. Takže, moji drazí, tolik dnešní video. Pozbuzení na závěr, pokud se vám ztrácí smysl existence a bytí, není to náhoda. Je to jenom proto, že vás to naviguje někam, kde máte ve svém životě být. S kým máte být. Že máte změnit některé svoje formy chování. Prostě jednoduše začít na sobě pracovat. Tak jo, tolik dnešní video. Mějte se krásně. A až budu mít další nějakou myšlenku potřebnou, nebo mi napíšete nějaký svůj dotaz, tak na něj udělám další video. Tak jo, mějte se krásně, hezký víkend a zatím čau.